Meditace na hojnost. Nech tě můj hlas vede a neviditelný paprsek světla tě nyní spojuje ke zdroji peněz a prosperitě. Pojďme spolu do tohoto světa a spojte se s našimi penězi. Ať se tě můj hlas dotkne, kdekoliv jsi, a obohatí tě plně vnitřním sebepotvrzením, já jsem úplná bytost, jsem láska, radost a život. Jsem štěstí, moudrost a vědomí. S pokladem, který je uvnitř tebe, se díváš do vnějšího světa s hlubokým sebeuvědoměním, umístěním ve druhé čakře, právě uprostřed tvého břicha. Je to energetické centrum seberealizace a sebepozorování. Zhluboka se nadechni a představ si, že vzduch se mění na zlato prostřed tvého břicha. A nyní, když vydechuješ, hoď tuto obrovskou zlatou energii peněz do světa. A tato energie se brzy vrátí k tobě jako skutečné peníze. Pojďme to udělat znovu. Zhluboka se nadechni a představ si, že vzduch se mění na zlato uprostřed tvého břicha. A nyní, když vydechuješ, hoď tuto obrovskou zlatou energii peněz do světa. Tato energie se brzy vrátí k tobě jako skutečné peníze. Dej si ruku na břicho a vnímej magnet, který je uprostřed tebe. Jsi si vědom obrovské síly, která je ta tvá touha, potřeba peněz. Z tohoto místa si přeješ a přitahuješ všechny peníze a potěšení. Přišli jsme sem z důvodu. Náš duch a tělo odráží naše poslání směrem k ostatním. A můžeš cítit ducha za tímto zábleskem a vědomím, že prosperita a tok peněz je součástí naší mise. Sbírání prvků zahrnující pomoc lidem. Přišli jsme sem z určitého důvodu. Ať je prosperita tvoje. Energie peněz je energie, která protéká mezi lidmi a je naplněná lidmi ochotnými sdílet s ostatními. Abyste se s ní spojili, potřebujete pocítit tento tok. Není o tom tvrdě pracovat. Je to o propojení a procítění. Je to odávání a dostávání a potřebě milovat a cítit se dobře ve vaší realitě, abyste mohli přijímat zpět. Už víte o dávání a braní jako samozřejmost. Je na čase rozumět způsobu příjmu. Je to část toku, a neváhej brát naspět. Ty si to zasloužíš. Je potěšení přijímat. Je potěšení přijímat. A být v dobré duševní rovnováze. Pomůže to s propojením a pocítěním toku peněz. Být ve správné rovnováze ti poskytne pevný pocit o tom, jak peníze vstupují do tvého života.
Je to mystický a zároveň realistický pocit. Ale jedná se o velmi osobní věc. Ty jsi jediný, kdo má nad tím kontrolu. Pamatuj, je to tvá vnitřní záležitost. A je to mnohem dříve, než se podíváte do vnějšího světa. Přichází to zevnitř ven. Schopnost vnímat a cítit je vaše. Podívej se dovnitř a řekni: já jsem v pořádku. Já dělám správné věci. Dávejte si tato pozitivní afirmace, potvrzení. Tohle je správné dělat. Vše v tomto světě se děje z nějakého důvodu. V každém pocitu a činu je příčina a následek. Fyzický a duchovní svět je zároveň ve stejný čas. A když posloucháte tuto vedenou meditaci, již jednáte v tomto směru. Není to jen o poslechu, je to o změně. Je to o přitahování peněz ve skutečnosti. Náš duch a tělo odráží naše poslání směrem k ostatním. A můžeš cítit ducha za tímto zábleskem a vědomím, že prosperita a tok peněz je součástí naší mise. Sbírání prvků zahrnující pomoc lidem. Pamatuj, přitahování peněz není o náročném přemýšlení či práci. Je to o pocitu. Mysli pozitivně. Hojnost je tvá. Mějte víru ve vaší realitě. A to vám dá dobré věci. Věřím, že je to pravda. Věřím, že je to pravda. Ať se tak stane.